Tak ahoj a já vás zdravím u dalšího vlogu. A dneska jsme u strejdy na chatě. Jak jsem vám tenkrát točila z té cajsky, že se jde takhle dozadu a tam má strejda chatu, tak to je vlastně ono. A my se jdeme projít k řece. Já si možná i namočím nohy. Sice plavky mám hořejšek, ale nemám spodek, takže tam asi nevlezu. A tady vlastně teď ty chaty jsou samozřejmě už jiný, ale tady jsem trávila taky dětství. Tady je to krásné. Takže jdeme lesíčkem. Ta cesta, když jsem byla malá tenkrát, tak pro mě byla strašně dlouhá. Ale ona není dlouhá. Teď, když jsem velká, tak je vlastně, já nevím, kolik to může mít, 500 metrů. Tak a teď jsem si vzpomněla, že tady z té chaty, tady byla moje kamarádka i ze školy, jakoby. A od té jsem tenkrát měla křečka. Že tu měla křečky, narodili se jí malý, tak vím, že mi tenkrát jednoho dala. Tak, krásný lesík. Krásný to tu je. Taková vůně, tady je taková zvláštní vůně, jakoby to dětství, to si vždycky pamatuju z toho dětství. A tady byla i takové potůček a tam byly studánky, tam jsme chodili pro vodu. Tak, takhle vede ta cesta od té chaty. Ty jsou takhle. Mamka se strejdou, to je její brácha, tak jdou, já jdu, že nechtějí být ve videu, tak já jdu za nima a oni, pamatuješ tohle a pamatuješ tohle a pamatuješ tady rostlý hříbky a pamatuješ tamhle, že vzpomínají. A já vám teď ukážu, ono už to tu taky není, je to tu taky jiný. Ale my tenkrát, vedle měla chatu moje spolužačka, nebo taky ze školy, Míša, a my jsme tenkrát u nich na chatě vyhrabali kolo Ukrajinu. A nevím, kolik nám bylo. 8, 10, nevím, 12 max, ale to asi ne, to už ne, to určitě ne. Do těch 10 víc ne. A nevím proč, o něčem jsme se jako hádali a že na tom kole, nevím co, že jako na něm nebudeme umět, nebo vím, že jsme se jako dohadovali. Takže já sedla na to kolo, ona sedla na rám a jeli jsme z toho kopce a ono, teď nevím, jestli se jako rozbilo, nebo spadl řetěz, nebo něco. To už si fakt nepamatuju. A tady, jak vidíte, tak tady byla taková lávka přes ten potok. Teď už je to tu jiný, tam se přechází. A my jsme za tou lávkou a spadli jsme do toho potoka. Z kola byla 8. My zedřený. A vím, že já si nespomenu jakoby na ten konflikt, co jsme měli, nebo o něco jsme se vsadili, nebo fakt už nevím. Jo, a takže jakoby prostě kolo na Maděru, Ukrajina a tady tenkrát, kdo mě má na Facebooku, tady byla ta veliká bedla, jak nebyla rozvinutá, ale ta byla. Jo, teď už je to tu jinak, ta lávka byla někde tadyhle a tady se teď přechází takhle. A když byste tady prošli, tam je po té cestičce a šli tam, tak tam je ta cajska. Tam jsou ty schody, jak se nám točila na mini výlet, takže vlastně to takhle z druhé strany se sem jde, to je, kolik to může být. Půl kiláku, jo, takže to je ono, z té druhé strany. No a my jdeme teď jakoby na druhou stranu, tam chodí strejda na ryby. A to jsme jednou jeli s kámoškou, zase kolem vody sem a že se zajedeme vykoupat. Tak jsme dali kola a teď já jsem se rozběhla, skočila jsem šipku, vylezla jsem takhle zedřená, protože tam bylo asi 20 čísel vody, takže to bylo tenkrát zajímavý. Takže tady je to prostě, to tu krásné. Už tam budeme za rohem, zahnem tady a jsme tam. Tady jsem tenkrát vlítla do té vody a tadyhle je kamen a tomu strejda říká asi slon a když je vidět, tak je málo vody, teď není vidět. Tady jsou nějaký lidi taky, nebo to je támhle ten slon možná. Tak to bude támhle. Tam dojdeme za chvilku. Jo, to bude asi ono. Kluci už jsou ve vodě, když tam je nahejpán, ty vole. Tak ten je hustý. Bílý zadek. Co? Tady je slon. Vidíte ho? To je slon. Tak já jdu zkusit do vody, ale jestli si rozbiju hubu. Ty vole, já se nemůžu na tu nohu opřít. Prdele. Počkej, já to vypnu, vlezu tam. No, tak jsem se sem dostala, jsem celá mokrá. A je to docela dobrý ta voda, ale nemám plavky, no, tak se nemůžu koupat. Takže jako, jinak jako voda super. Stačila to každému. Babičko,
Jak se ti tu líbí? Jak se ti tu líbí, když tady vzpomínáš? Vzpomínám. S bráchou, veď? Vzpomínám. Já jsem vyprávěla, jak jsme tady s Michalou tenkrát zahučili na té Ukrajině do toho potoka. No, takže a jdeme. Normálně já jsem jakoby se zmínila, že bych si dala buřta. A Linda říká, teď já mám buřty, takže ještě jdeme bez buřty. Nenapadlo nás, veď, koupit buřty, no. Tak steak by byl lepší, ale darovaným koni na zuby nekoukej. Tak se tam buřta. Já se těším. To je ta cesta. Cesta z města. Tady je tak krásně. Když jsem byla malá, tak tahle cesta pro mě byla strašně dlouhá. Tady. No. Jsme chodili v noci od táboráku, když se dělal ten táborák, Aha. tak jsme se koukali. Jo, abyste viděli. Aby jsme viděli. Já se jdu podívat k té studánce, tady byly dvě a tady je to nějaký zarostlý, tak doufám, že si nezlám hnáty. Tady je potůček. No dobře, ale jako kudy mám jít tamhle? Hop a skok a ty vole, kopřivy. V žabkách je to bezva. Aha, tak to je asi tohle. Tady je studánka. Tam jsme chodili pro vodu. Takže mi tady něco nekousne. Aha, tak to je suchá. Tam není voda. A ještě je tamhle něco. No tak studánku vám neukážu, že ta je vyschlá. Pak je ještě jedna tam nahoře. A tam asi nepůjdu. Tak. Teď jsem pěkně spálená od kopři. Tak a už jdem zase k chatě. Tam byla dřív veranda, jako je tady na tý. Tak něco takového bylo jako by u nás. To tenkrát stavěl mamky taťka. A streda si takhle vytunil. A je to tam moc krásný. Já zase funím. Ještě vám ukážu kolem té chaty. Takhle to projdeme. A tadyhle pod tím, jo, tady už ten strom není. Tady byla, myslím, že jabloň. A tam jsem zakopala asi 2 křečky, co mi umřely. A ono už to tu není. Tady. V lece jsme si stavěli bunkry. A tady někde byla jabloň. Někde tady. A tam mám zakopanou. No teď už tam samozřejmě nejsou. A všechno je to tu takový. Jsem byla malá, jak mi to všechno přišlo takový větší. Tímhle oknem jsem lezla vždycky ven. Tak. Tak. No. To už mám jít teď? Kádu, zkusím zapálit oheň. Budíš světlo. Tak noviny snad chytnou. Ještě z druhé strany to zkus. Jsem hrozný zálesák. Au. Mi to hořelo chlupy. Možná to chytne. Teď mi spadne. No, tak hoří to zatím. Zatím hoříme. Já dám opálit. To je Ondrášek. Tak já už si peču buřta. Už se na něj těším. Vypadně to. Co tam je? Takový lítací mušky. Děkuji. Tak, už se, ještě se pečou klobásky, to se zase přežeru. Vlička taky opejká. Tady je tak krásně. Strejda peče. Strejda se taky peče. A peče. A tady je tak hezky, takový klídek. Tak, já musím vypnout. Tak, a jdu žrát buřtíka. Já jsem se blbě sundala z té tyčky, jak už ho mám nakrájenou. Ty jsou od Jirotky. A jsou fakt dobrý.
Takže už víme kam pro buřty. Tak buřtík byl výborný. Ještě tam dělají u toho Jirmana takovýhle klobásky. Velký, tohle půlka. Teda jirotky, pardon. A fakt je to dobrý, takže tam budeme chodit. Veď? Proto. Tak jo, takže zase jsem na návštěvě zase žeru. Klasika. Já všude jenom žeru, každý. Tak já už mám slabou baterku. Takže to byl takový dnešní vlog. Tam leží dášenka. Vidíte, nevidíte? To jo, někde. Já ji nemůžu najít. Že nevím. Někde za tou židlí, tamhle. Takže, doufám, se vám video bude líbit a čau.